Tak vážené kolegyně, vážení kolegové, já bych pomalu začal. Přeju vám dobrý podvečer a děkuji, že jste přišli. A máme spolu úkol projít otázky ke státnicím, čemuž říkáme předstátnicová výuka. Já se chci zeptat, já nemám ten mikrofon rád, slyšíte mě vzadu i, jo, já si připadám jako Karel Gott a ne, nedělá mi to dobře, ale nejde to jinak. Já bych měl, prosím vás, než se pustíme do těch jednotlivých otázek, tak bych měl jednu organizační poznámku. My jsme na katedře měli nějaký takový šum ohledně nové koncepce těch otázek, tak ten šum odvanul a ty otázky budou platit v té původní podobě, čili je to 2×20 otázek a platí to, co je v tenhle moment na elektronické nástěnce, čili jestli jste nějakou náhodou se dostali k nějakým, k tomu novému souboru otázek, tak ty nebyly schváleny, nelze je použít, čili vrátili jsme se k těm původním. Tak jenom, abyste se omylem nepřipravovali na něco jiného. A to by byla první poznámka. A druhá poznámka, kterou bych rozdělil do dvou nebo třech dílčích podpoznámek, se týká přípravy na státnice. Berte to jenom jako dobře míněnou radu. Toho, té materie je strašně moc, máte tři předměty. Vycházejte z toho, že se to v zásadě nelze naučit a že ten čas, který budete mít, je nedostatečný. Zacházejte s tím tak, že si skutečně vydělte počet dnů, který máte na přípravu, počtem předmětů a počtem otázek a skutečně matematicky si rozvrhněte tu přípravu tak, abyste věděli, že máte na jednu otázku zhruba, já nevím, 3 hodiny, 4 hodiny. Myslím si, že takový základ pro přípravu orientační na státnice je 6 neděl. Jo, to pod to, pokud budete, tak jako buď to musíte být geniální, anebo musíte mít trochu štěstí, ale doporučuji 6 neděl aspoň. A pak si to takhle orientačně rozvrhněte, abyste se pečlivě nepřipravili na 2/3 a na poslední třetinu vám nevyzbyl čas. Jo? To je první věc, kterou bych moc doporučoval. Druhá věc, kterou bych doporučoval, po té, co se jaksi všecko naučíte, tak si vymezte zhruba 3 až 4 dny těsně před těma státnicema, a projděte si všechny otázky ještě jednou čerstvě, čili jinými slovy, všechno si těsně před těma státnicema zopakujte. Efektivita tohle závěrečného opakování je v podstatě stejná jako těch předchozích 6 neděl. Jo, skutečně má to obrovský význam, říkám vám to ze své zkušenosti. Tak. Pojďme teďka, jestli máte před sebou ten seznam, tak já si dovolím procházet ty jednotlivé otázky krok po kroku s tím, že některým budu věnovat trošku více času, některé přejdu, protože některé jsou v učebnici dobře zpracovány a některé hůře, respektive ta problematika je složitá. S tím, že budu rád, když od vás dostanu nějakou formu reakce, odpovědi nebo zpětné vazby, eventuálně připomínky, co bych měl, na co bych se měl zaměřit. V tenhle moment se jenom orientačně zeptám, kdo teda bude mít zájem a odvahu zvednout ruku a jenom mě navede, o co byste měli speciálně zájem, protože samozřejmě máme dvě ty přednášky, tak kdo by, paní kolegyně, ano? Ano, to je oblíbená otázka, já s ní počítám. Děkuju. Subjekty a vykonavatele veřejné správy.
minimálně, respektive jenom v základních směrech, jo? Protože prostě primárně zkoušíme účinnou úpravu, ale zastavíme se u toho. Jo? Dobře. Nad samostatnou a přenesenou působností, jo? To myslíte? Jo? Dobře, dobře. Jo, dobře. On mate ten zákon, ta zákonná úprava mate, jo? Zákon o obcích, zákon o krajích, zákon o hlavním městě Praze, kdy tam máte dvě, teď nevím, jestli hlavy nebo oddíly, jedna je nazvána dozor, druhá je nazvána kontrola a člověk vůbec nechápe, co se tím míní, protože dozor je v zásadě totéž, co kontrola. Já jsem z toho byl také zmaten, ale ano, vysvětlíme. Ještě někdo by měl nějaký nápad? Ano. Prosím? Právo na informace, dobře, právo na informace, říká paní kolegyně. O složení zkušebních komisí ke zkouškám, že jo, k postupovým zejména. Ano, ano. Co všechno spadá pod orgán moci výkonné, dobře, dobře. Ano. Orgán úřad, pojmově, ano, ano. Hranice soukromého a veřejného práva, dobře. Dobře, to je spíš takové hraniční pásmo, dobře. Ano. Státní služba, veřejná služba, ano. Ještě jednou to druhý. Dobře, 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 tak jo. Čili bylo by to všechno zhruba? Tak jo, tak pojďme na to. Čili otázka číslo jedna, právo veřejné, právo soukromé a správní právo. Tak zcela na úvod. Hranice a definice jsou velmi nejasné a neostré, a to jak v zákonné úpravě, tak v literatuře, tak v judikatuře. Čili budete mít vždycky případy, kdy nebudete vědět, a bohužel v těch posledních 10 letech máme řadu oblastí, řadu institutů, u kterých nevíme, judikatura i literatura je rozštěpená, takže pokud budete tápat, tak vězte, že je to normální, jo? Ale tím vás samozřejmě nechci chlácholit. U toho právo soukromé, podstata soukromého práva je, že upravuje vztahy právní rovnosti mezi obecně určenými fyzickými a právnickými osobami. Podstata právní rovnosti spočívá v tom, že jeden subjekt nemůže druhému subjektu jednostranně uložit povinnost nebo založit právo, jednostranně tedy bez jeho souhlasu. Tam výjimečně, kde práva a povinnosti vznikají na základě jednostranných právních jednání, čili typicky závěť, vždycky ta druhá strana má možnost svým úkonem účinky toho jednostranného úkonu odmítnout. Protipól je právo veřejné a pro ně je, prosím vás, jsou stěžejní ty tři okruhy nebo typy definic či teorií, a to je ta stará římská teorie zájmová, potom ta základní a nejdůležitější teorie subordinační nebo mocenská, asi bychom řekli mocenská, a potom ta novější skupina teorií, tam se ty názvy jsou tam různé, teorie subjektů, teorie organická, teorie zvláštního práva, a ta je nejproblematičtější. Žádná z těch teorií sama o sobě ani ve svém souhrnu nepodává
přesnou, jasnou a srozumitelnou definici veřejného práva. Naprosto natvrdo veřejné právo nelze definovat. Nelze prostě, bohužel. Jo? Nevíme, kde vede hranice. Nicméně, ta zájmová teorie říká, že veřejné právo upravuje vztahy související s veřejným zájmem a soukromé právo upravuje společenské vztahy související se soukromým zájmem fyzických a právnických osob. Je to nic neříkající. Jediná jakž takž exaktnější definice nebo teorie je ta teorie mocenská, která říká, že veřejné právo upravuje vztahy týkající se nebo související s veřejnou mocí. To znamená vztahy, ve kterých jeden subjekt vystupuje jako... Se omlouvám. Jeden subjekt vystupuje jako mocenský subjekt či orgán, který je nadán oprávněním, druhém oprávnění a sice pravomocí, jednostranně a závazně ukládat jinému subjektu, osobě, fyzické nebo právnické osobě, práva nebo povinnosti, a to bez ohledu na to, zda či do jaké míry s tím ta dotčená osoba souhlasí a někdy se doplňuje, souhlasí právně svobodně. Ta podstatnost odlišování soukromého a veřejného práva v tomhletom směru spočívá v tom, že pokud osoba činí soukromoprávní jednání a učiní ho v rozporu se zákonem, tak to jednání je zásadně neplatné, ať už relativně nebo absolutně. Naproti tomu, pokud orgán mocenský vydává nějaký mocenský akt, čili akt veřejné moci v rovině veřejného práva, tak ten akt, i když je v rozporu se zákonem, tak je platný, účinný a závazný. Jinak řečeno, platí pro něj presumpce správnosti, dokud není zákonem stanoveným způsobem zrušen nebo změněn, čili to odlišování veřejného a soukromého práva má tyhle ty základní následky pro platnost a závaznost toho aktu. Výjimka z tohoto pravidla pro ty veřejnoprávní akty je nicotnost správního aktu, čili tak těžké vady, pro které ten akt je z právního hlediska neexistující od samého počátku a všichni jsou povinni k tomu přihlížet s úřední povinnosti. Problém je v tom, těchto dvou předchozích definic je v tom, že máme ve veřejném právu evidentně určité instituty, určité normy, které nelze těmi teoriemi zájmovými a mocenskými podchytit. Takže máme například veřejnoprávní smlouvy, máme oblasti činnosti typu veřejného užívání pozemních komunikací v širším smyslu úpravy veřejného užívání nebo veřejných služeb. To, co my tady teďka spolu děláme, je vlastně nějaká veřejná služba, která je upravená normami veřejného práva. Čili v zásadě ta činnost, kterou já tady teď dělám, je veřejnoprávní, ale není mocenská, teď já nevystupuji jako mocenský orgán, na rozdíl od potom státnic, kde prostě jde o rozhodování svého druhu. Tam jsme v té pozici toho právně nadřazeného orgánu, ale teď ne. Čili máme určitou skupinu veřejných služeb anebo úkonů, které spadají pod veřejné právo evidentně, ale není to soukromé právo. Otázka je, jak to definovat, a o to se snaží ty skupiny těch teorií organických, teorií subjektů či teorie zvláštního práva. A v podstatě jsou všechny založené na tom, že veřejné právo je ve vztahu k občanskému, respektive soukromému právu, právo zvláštní, protože upravuje vztahy, kde alespoň jeden subjekt je určen jako veřejný svaz či veřejnoprávní korporace, ty teorie pocházejí z Německa, různě se to překládá, a nebo jejichž alespoň jednou stranou nebo jedním subjektem toho vztahu
je subjekt, který se toho vztahu účastní z důvodu výkonu své funkce nebo činnosti veřejného svazu či veřejné korporace, veřejnoprávní korporace. To znamená, jakmile v právu máte nějaký vztah, kde aspoň jednou stranou je speciálně označený určený subjekt a implikuje ta úprava, že je to subjekt veřejnoprávní, Česká advokátní komora, veřejná vysoká škola, obec, kraj, stát, ale neuplatňuje se tam u toho moc, tak je to také veřejné právo, je to tedy množina nebo podmnožina té nevrchnostenské části veřejného práva. Problém těchto teorií mě zlobí. Odpusťte. Problém těchto teorií je v tom, že, jak jsem tady před chvilkou se pokusil parafrázovat, v těch teoriích figuruje jako definiční znak veřejný svaz nebo veřejnoprávní korporace, takže vlastně ta definice je tautologická, jo? A to je průšvih z logického hlediska, ale je to tak prostě. Jo? Takže potom ty poslední definice, a ty jsou nejlepší, a já je mám nejradši, tedy definice veřejného práva, zní zhruba tak, veřejné právo je to, co veřejné právo za veřejné právo označí. Jo? Neboli jinými slovy, veřejné právo je to, co tak nějak z kontextu zákona odvodíte, že je veřejné. A to jsou definice nejpřesnější. Jo? Čili to něco jako v duchu sloganu hlavní město Solnohrad je Solnohrad. Jo? A skutečně tak to je. Jo? Takže na těch organických teoriích tam vidíte tu tautologičnost, nic s tím nenaděláme. Jo? Čili jediná exaktní teorie je ta teorie mocenská. Problém je v tom, že u některých institutů nemáme jasno a jednoznačno, kde končí moc a kde začíná jaksi rovnost. Jo? Čili vys takové případy, kdy potřebujete vykonávat nějakou činnost, nějaký subjekt nebo orgán podle zákona k té činnosti vám musí dát nějaký certifikát a vy máte možnost ten certifikát nevyužít, ale pak tu činnost nemůžete vykonávat, nicméně k vydání toho certifikátu dáváte souhlas. Jo? Viz certifikát autorizovaného inspektora podle stavebního zákona. Jo? Nebo hranice mezi soukromými a veřejnými vysokými školami. Soukromých škol uzavíráte smlouvu, u veřejných vysokých škol rozhodnutí. Jo? Čili to hledisko tam potom už není materiální, ale vlastně formální. A nevíme, nebo jednou za dva roky jezdíme s vozidlem do stanice technické kontroly a bez toho razítka ze stanice technické kontroly do techničáku nemůžeme jezdit. Jo? Nicméně většina správní praxe pohlíží na tuhletu činnost stanice technické kontroly jako na soukromoprávní, ačkoliv podle řady názorů je veřejnoprávní, je mocenská. Jo? Čili pak máte dvojí, my na katedře jsme rozštěpeni, někdo říká, že to je veřejnoprávní, někdo říká, že to soukromoprávní. Já dokonce na konferenci v říjnu jsem tam našel názor jednoho autora z naší katedry, který před 5 lety říkal, že ty STKčka jsou veřejnoprávní a potom vydal po nové vydání komentáře, už píše, že je soukromoprávní. Já jsem ho na tom během toho semináře neformálně upozornil a on to nevěděl, že změnil ten názor. Jo. Takže to STKčko je prosím vás příklad nejasnosti té mocenské teorie. Čili více s tím netrapte, řekněte ustátnic tyhle ty tři teorie. Důsledky jsou zásadní primárně dva, a to jednak pro platnost toho úkonu, jak jsem o tom před chviličkou mluvil, a za druhé pro pravomoc soudů. Jo? Soudy soukromého práva jsou u nás civilní soudy, soudy veřejného práva jsou u nás správní soudy. Nejlépe tu schizofrenii nebo rozštěpení té soudní pravomoci vidíte na případu, kdy správní orgán
rozhoduje o nějakém subjektivním právu. Po vyčerpání řádných opravných prostředků máte možnost pravomocné rozhodnutí správního orgánu napadnout správní žalobou. Pokud orgán rozhodl o soukromém subjektivním právu, tak tu žalobu podáváte k civilnímu soudu podle občanského soudního řádu, podle té části páté. Pokud rozhodl o veřejném subjektivním právu, tak žalobu podáváte ke správnímu soudu podle soudního řádu správního. Případné kompetenční spory, jakože jich bylo z kraje opravdu hodně, rozhoduje ten takzvaný konfliktní senát, neboli zvláštní senát, což dejte bacha na to, to není senát Nejvyššího správního soudu, ale je to zcela zvláštní soudní nebo kvazisoudní orgán, složený paritně ze tří soudců z Nejvyššího soudu a ze tří soudců z Nejvyššího správního soudu, aby tam byl jaksi vyrovnán ten stav mezi těmi civilisty a administrativisty. Podle mého názoru je to soud a má jednu vadu, že ho nenajdete v ústavě, čili v zásadě podle mě byl zřízen v rozporu s ústavou, ale většina názorů je, nebo řada názorů je na bázi, že je to v pořádku. Jo. Soudí bez problémů už více než 10 let. Jo. Tak to by asi k té otázce bylo všechno. Správní právo je výseč veřejného práva, která upravuje vztahy související s veřejnou správou. Konkrétně upravuje tři jejich aspekty, organizaci, činnost a kontrolu. Důležité je, že jsou to vztahy související nebo týkající se veřejné správy, čili veřejná správa je předmět a klíčový pojem správního práva. Jo? Pojďme na druhou otázku, prameny správního práva. Doporučil bych vám, pokud tuhle odpočinkovou otázku dostanete, začít výčtem forem, jo, pramenů správního práva, čili můžete začít evropským právem, přejít k mezinárodním smlouvám a potom k právním předpisům. A u těch právních předpisů to vemte od ústavních zákonů přes zákony, možná zákon a opatření, a zastavte se u těch podzákonných právních předpisů. A u těch se dostáváme k té třetí otázce, ale já na ní teďka nebudu skákat, čili podzákonné právní předpisy, tam to zase vemte podle ústavy, to znamená nařízení vlády, článek 78 ústavy, právní předpisy ministerstev, jiných správních úřadů a orgánů územní samosprávy podle článku 79 odstavec 3 ústavy a poslední obecně závazné vyhlášky obcí a krajů, článek 104 ústavy. Jo? To je ten základ. Potom jenom uvědomte si, že ta definice, co to je pramen správního práva, respektive co to je pramen českého práva, není úplně zase jasná, jednoznačná. Podle teorie jsou to ty formy, které ústava nebo alespoň zákon uznává za formy norem právně závazných, čili formy, tedy nějaké hmotné vyjádření právně závazných pravidel. V učebnici najdete, že pramenem jsou obecné právní zásady nebo právní principy. Já osobně s tím nesouhlasím, řada pozitivistů s tím nesouhlasí, protože nenajdete v ústavním zákoně ani v zákoně žádné výslovné opory, protože by to byl pramen práva, podle mě ty zásady jsou obsahem pramenů práva, jo? Čiže jsou to vlastně právní normy svého druhu, ale zase to jsou různé názory, pokud je to v učebnici, tak to respektujte, judikatura, zejména ústavního soudu, tak někdy tu a tam v některých nálezech je dovozuje a zase, když tak se u nich zastavte, čili tím bych skončil. Pojďme na ty abstraktní akty nařízení. Tak ten pojem abstraktní akt máte, ta pasáž v učebnici je dobrá, tu zpracoval profesor Hendrich, je dobrá, celkem srozumitelná. Abstraktní akt je právně závazný akt, který vydává správní orgán, který se vyznačuje druhovým určením adresátů a druhovým určením věci, čili předmět má určen druhově a adresáty má určené druhově. Pod abstraktní akty na prvním místě řadíme nařízení, což je teoretický pojem, nešťastný teoretický pojem,
A tím teoretickým pojmem nařízení, to pochází to z Rakousko-Uherska, potom z prvorepublikové nauky, tak pod tím pojmem nařízení chápeme prováděcí právní předpis, čili výseč těch podzákonných právních předpisů, a řadíme tam za prvé nařízení vlády podle toho článku 78 ústavy a za druhé ty právní předpisy ministerstev jiných správních úřadů a orgánů územní samosprávy v režimu toho článku 79 odstavec 3. Čili nařízení rovná se prováděcí právní předpis. Ten pojem je matoucí v tom, že vlastně se pod něj zařazují i vyhlášky ministerstev, to znamená právní předpisy ministerstev a jiných ústředních správních úřadů, které zákonosbírce zákonů označuje za vyhlášky. Jo? Čili vyhláška je nařízením. Jo? Tím se v rámci možností nenechte zmást. Ale bacha na to, pod ten pojem nařízení nespadají obecně závazné vyhlášky krajů a obcí, prostě protože to není prováděcí právní předpis, ale je to ten další typ právního předpisu, který tak nějak po té změně judikatury ústavního soudu považujeme za originální právní předpis. Jo? Zatímco ty nařízení, to jsou ty předpisy derivativní, prováděcí, čili provádějí, konkretizují nějaká ustanovení zákona. Nařízení v tomto teoretickém smyslu samozřejmě jsou nařízení obcí a krajů, jo? Čili prováděcí právní předpisy, které vydávají obce a kraje v přenesené působnosti k provedení nějakého zákona. Jo? Základní odlišnost nařízení na jedné straně a obecně závazných vyhlášek na druhé straně je v tom, že ty obecně závazné vyhlášky nejsou prováděcím právním předpisem, čili obce a kraje nevydávají jaksi za tím účelem, aby konkretizovali nějaká zákonná ustanovení, ale vydávají je za tím účelem, aby v mezích samostatné působnosti, čili v mezích samosprávy, si samostatně, v zásadě samostatně, v mezích zákonných mantinelů, regulovali určitou lokální problematiku, zejména místní záležitosti veřejného pořádku. A v téhle té lokální normativní úpravě se pohybují v zásadě svobodně, respektive nesmí se dostat do rozporu se zákonem, čili někdy se to vyjadřuje tak, že nařízení musí být v souladu se zákonem, v tom smyslu, že ho provádí, konkretizuje, zatímco ty obecně závazné vyhlášky s ním jenom nesmí být v rozporu. Jo? Upravují lokální problematiku, jako je nabízení prostituce na veřejných místech, podomní prodej, volný pohyb psů na veřejných prostranstvích, spalování odpadu na ohních, na otevřených ohništích a tak dále a tak dále. S tím, že jednotlivé obce si můžou tuhletu lokální problematiku upravit odlišně a v tom spočívá právě rys té originální normotvorby, takže já s oblibou uvádím příklad studentům Horního a Dolního Bolíkova, takže v Horním Bolíkově je všechno zakázáno, je tam zakázaná prostituce, jsou tam zakázány hrací automaty, restaurace se musí zavírat v 10 hodin, aby chlapi byli večer doma. Je tam pořádek, ale není tam sranda. Jo? A v Dolním Bolíkově je to naopak, jsou tam holky, kasína, jo? Automaty, je tam nepořádek, ale je tam veselo. Jo? A podstata spočívá v tom, že obce se v těch svých mezích té samosprávy pohybují svobodně a v tomhle směru ty jejich úpravy jsou normativní. U těch obecně závazných vyhlášek tam byl, prosím vás, zásadní zlom v judikatuře, a sice do nálezu ústavního soudu ve věci obecně závazné vyhlášky Jirkov, teď mám okno, které vám nepřeju u státnic, jak se ta vyhláška nazývala přesně.
o úklidu veřejným, o úklidu nebo sekání veřejné, o seči veřejné zeleně na veřejných prostranstvích, tak do toho Jirkovského nálezu ústavní soud zacházel s obecně závaznými vyhláškami víceméně jako s prováděcími právními předpisy, takže se vyžadovalo vždycky jakési zákonné zmocnění, říkalo se tomu jenom jako eufemisticky zákonný základ, čili nějaké relativně konkrétní zákonné ustanovení v nějakém zákoně, které potom ta obec jaksi prováděla tou obecně závaznou vyhláškou. Od toho Jirkovského nálezu ústavní soud tedy dovolil obcím pohybovat se skutečně svobodně a naplnil vlastně ten ústavně předvídaný institut té obecně závazné vyhlášky tak, jak je v ústavě předvídán. Čili od té doby obecně závazné vyhlášky se nemusí opírat v té své normativní úpravě o nějaký zákonný základ, čili o nějaké zákonné ustanovení, ale stačí, když se pohybují v mezích samostatné působnosti a meze samostatné působnosti jsou, když se mrknete do zákona o obcích, upravené v podobě těch generálních klauzulí i velmi obecně, v té generální klauzuli paragrafu 35 odstavec 1 zákona o obcích, obce spravují záležitosti svých občanů samostatně. Jo? Čili tahle ta generální klauzule, jakmile tam ta obec v tou normativní úpravou jaksi zapadne a nedostane se do rozporu se zákonem, tak v zásadě si může upravit, co chce. V rámci těch abstraktních aktů mluvil jsem o nařízeních v tom teoretickém slova smyslu a obecně závazných vyhláškách, což v tom souhrnu jsou tedy ty druhy podzákonných právních předpisů. Potom pod ty abstraktní akty patří ještě takzvané statutární předpisy, což jsou předpisy, které vydávají veřejnoprávní korporace. Na jedné straně komory, typicky stavovské předpisy komor, jako je etický kodex advokátů, etický kodex, který vydává Česká lékařská komora, a z druhé strany vnitřní předpisy, které vydávají veřejné vysoké školy, čili studijní a zkušební řád a další vnitřní předpisy univerzity a fakulty. Ty statutární předpisy mají všechny znaky právních předpisů s výjimkou jediného a z tohoto důvodu je pod právní předpisy část teorie neřadí, a sice nemají ten znak obecné závaznosti, čili závaznosti v zásadě pro každého, ale zavazují zpravidla jen členy té dané korporace. Plus někdy maloučko mají externí účinky, jo? To znamená typicky předpisy advokátní komory zavazují i uchazeče o zápis do seznamu koncipientů a tak dále. Jo? Ale v zásadě zavazují jenom členy té korporace, čili mají ze zákona předem omezenou a vymezenou osobní působnost, takže je nepovažujeme za předpisy obecně závazné a tudíž to nejsou podle některých názorů teorie právní předpisy. Jo? To znamená, v tomhle znaku odlišujte obecnost od abstraktnosti, čili typicky ty stavovské statutární předpisy jsou abstraktní, ale nejsou obecné, respektive obecně závazné. Pokud ale bychom posuzovali i ty stavovské předpisy z hlediska ústavy, kdybyste se podívali do toho článku 95 odstavec 1 ústavy, který zakládá pravomoc pro soudy posuzovat soulad, cituju, jiného právního předpisu se zákonem v konkrétní věci, v konkrétním řízení, a pokud soud dojde k závěru, že jiný právní předpis je v rozporu se zákonem, tak ho neaplikuje, aplikuje zákon, jo, a rozhodne v souladu se zákonem, tak správní soudy judikovaly několikrát, že ty statutární předpisy spadají pod rozsah toho článku 95.1, jo, čili zachází se s nimi jako správními předpisy logicky, protože jinak by ty komory a veřejné vysoké školy dostaly nějaké výsadní oprávnění, že by soudy nemohly vlastně posuzovat takhle incidenčně v řízení jejich zákonnost. Poslední typ toho
abstraktního aktu, který stojí za pozornost, to jsou ty takzvané vnitřní předpisy v tom teoretickém slova smyslu, nebo v opatrovejš, že jo, učej interní normativní instrukce neboli směrnice na teorii práva, tak to jsou předpisy, které vydávají správní orgány, vykládají zpravidla jimi obsah zákonů a jsou závazné jenom interně, to znamená pro podřízené správní orgány a pro podřízené zaměstnance. Jo? Čili jestliže právní předpisy mají externí závaznost pro nepodřízené fyzické a právnické osoby, tak ty vnitřní předpisy neboli směrnice, instrukce mají interní závaznost, čili jenom pro podřízené zaměstnance a správní orgány. Správní uvážení a neurčité právní pojmy, otázka číslo 4. Ty instituty odlišujte, jde o něco jiného, to je první důležitá věc. Správní uvážení je zákonem založená pravomoc správního orgánu při rozhodování vybrat si alespoň dvě možné varianty rozhodnutí co do právního následku. Typicky vydat povolení nebo nevydat povolení, vyměřit sankci ve výši 1000 korun, 10 000 nebo 50 000, čili norma, která zakládá typicky pravomoc uložit pokutu až 10 000 korun, je norma, která zakládá správní uvážení, nebo norma, která zakládá pravomoc prominout pokutu, prominout penále, prominout nějakou jinou poplatkovou povinnost, nebo norma, která dovoluje orgánu, formuluje, může vydat povolení, může povolit výjimku, tak to jsou případy správního uvážení. Neurčitý právní pojem je něco jiného, zpravidla bývá v normě kombinován s tím správním uvážením, a to tak, že ten neurčitý právní pojem je v hypotéze normy a správní uvážení je v dispozici normy, čili typická formulace z důvodů zvláštního zřetele hodných může ministerstvo vnitra udělit humanitární azyl. Jo? Důvod zvláštního zřetele hodný je neurčitý právní pojem, máte ho v té hypotéze, můžeme si to přeformulovat tu normu, jestliže je u určitého cizince dán nebo uprchlíka dán důvod zvláštního zřetele hodný, to je ta hypotéza s neurčitým právním pojmem, pak, a to je ta dispozice, mu orgán může udělit humanitární azyl. Může, ale nemusí. Jo? Zásadní odlišnost těch neurčitých právních pojmů a správního uvážení je pro přezkum vydaného aktu, zatímco výklad neurčitého právního pojmu přezkoumávají jak nadřízené správní orgány, tak soudy plně, čili ten výklad těch neurčitých právních pojmů je plně přezkoumatelný, zejména soudem, tak pravomoc nebo výkon uplatnění pravomoci k tomu správnímu uvážení je plně přezkoumatelné jenom v odvolacím řízení, ale v soudním řízení jenom velmi omezeně. Pokud je správní akt neboli správní rozhodnutí vydáno na základě správního uvážení, ale to správní uvážení nebylo využito optimálně, vhodně, rozumně, spravedlivě, ale bylo využito v zákonem stanovených mezích, tak takový správní akt je vadný, ale jen takzvaně nesprávný, ale nikoli nezákonný. V odvolacím řízení může na základě odvolání tuto vadu opravit, nebo napravit, abych se vyhnul tomu pojmu oprava, napravit odvolací orgán, že může změnit nebo zrušit to napadené rozhodnutí jenom z důvodu té nesprávnosti, čili nevhodného využití správního uvážení. Ale pokud by potom byla podána žaloba, tak tam správní soud má velmi omezené možnosti a zásadně nemůže správní uvážení nahrazovat svým, tedy soudcovským uvážením, a může přezkoumat v podstatě jenom dva aspekty. Za prvé, jestli to uvážení nevybočilo ze zákonem stanovených mezí, čili typicky, když jsou meze pro uvážení od nuly do, nebo od jedné do 1000 korun při pokutě, tak pokud je uložena pokuta 11 000, tak to překračuje meze správního uvážení.
A za druhé, soud zkoumá, jestli správní orgán, zejména v odůvodnění rozhodnutí, se zabýval všemi zákonnými hledisky, které zákon pro to uvážení stanoví, čili kritérii pro tu úvahu. Judikatura říká, že v tomhle smyslu rubem toho správního uvážení je povinnost správního orgánu to uvážení skutečně použít a skutečně teda uvážit a projevit tu úvahu v odůvodnění správního rozhodnutí. Čili správní soud v zásadě přezkoumává kvalitu toho uvážení, jestli se teda orgán zabýval všemi hledisky, ale víc v zásadě nemůže. Jo? Čili pokud ta úvaha je nelogická, je neúplná nějak zákonem z procesně právního hlediska vadná, tak to soud ruší a vrací, jinak musí zamítnout žalobu. Z tohohle toho obecného pravidla a přístupu platí jedna podstatná výjimka v tom soudním přezkumu, která je velmi důležitá, a sice platí pro soudní přezkum rozhodnutí správních orgánů o správních trestech, o správních sankcích, kde má správní soud jaksi výsadní privilegovanou pozici v tom směru, že může posoudit uvážení správního orgánu při výměře sankce a má pravomoc snížit sankci anebo upustit od uložení sankce. Jo, čili tady nahradit to uvážení správní svým soudcovským uvážením. Ale jinak, vemte si příklad bankovní licence, žádáte o bankovní licenci, není na ní právní nárok, je absurdní představa v rámci systému dělby státní moci, že by vám soud pak mohl to správní uvážení nahradit svým uvážením a vydat bankovní licenci. Jo, to prostě nepřichází v úvahu. Pátá otázka, správní akt, nechám to na vás. Kapitola v učebnici je poměrně dobře zpracovaná. Jenom bych upozornil, občas dostávám zoufalé otázky na téma, jestli správní akt je to též, co správní rozhodnutí, tak není, ale víceméně ano, ale není. Jo. Jeden příklad za všechny, psali jste klauzuru ze stavebního práva, vzpomínáte na souhlasy podle stavebního zákona, územní souhlas, stavební souhlas, jo, tak tyhle ty souhlasy, to jsou správní akty, jako vyšité, konstitutivní správní akty, které zakládají právo stavebníka umístit, respektive provést nějakou stavbu. Nicméně, jestli se dobře pamatujete, tyto souhlasy se nevydávají ve správním řízení podle části 2. a 3. správního řádu, tudíž nejsou správními rozhodnutími. Jo. A když je potom chce soused napadnout žalobou u správního soudu, tak je nemůže napadnout jako rozhodnutí, čili nemůže podat žalobu proti rozhodnutí, ale žalobu proti zásahu. Jo? Čili jinak řečeno, kdyby zákonodárce respektoval teorii správního práva, tak by ten pojem rozhodnutí a správní akt se překrýval. Protože ale zákonodárce z nejrůznějších důvodů, jo, chce vydělit určitou skupinu správních aktů z toho režimu správního řízení a někdy i z režimu soudního přezkumu na základě žaloby proti rozhodnutí, tak hold pro určité akty, které jsou z materiálního hlediska správními akty, stanoví odlišnou formu. Ano, ano.
Naprosto souhlasím. Já si myslím, že ty souhlasy, nebo můj názor je ten, že ty souhlasy podle stavebního zákona nejsou rozhodnutím podle správního řádu. Nevydávají se ve správním řízení. To prostě ten zákon stanoví, s tím nic nenaděláme. Nicméně myslím si, že jsou to rozhodnutí ve smyslu soudního řádu správního, to znamená, že by měly být žalovány jako rozhodnutí. Jo? Ne žalobama proti zásahu, ale žalobama proti rozhodnutím. Moje odpověď je jediná, že to řekl nejvyšší správní soud v tom usnesení rozšířeného senátu. Prostě řekl, že souhlasy podle stavebního zákona jsou zásahy ve smyslu SŽS. Jo? Potom v řadě případů, vemte si třeba, občas naši prezidenti jsou zajímaví, protože třeba odmítnout jmenovat soudce nebo odmítnout jmenovat profesory, jo, jestli jste to zaznamenali, tak tyhle ty jejich akty, to jsou rozhodnutí, jo, jsou to rozhodnutí, která nejsou vydávána ve správním řízení, čili nejsou to rozhodnutí podle správního řádu, ale nepochybně jsou to rozhodnutí podle SŽS a mohou být žalovány a také jsou žalovány a úspěšně žalovány, respektive aspoň procesně úspěšně, jako rozhodnutí podle SŽS. Jo? Ale prostě já nechci vám úplně zamotat jako hlavy, a každopádně ta otázka je velmi případná, ale jenom na příkladu těch souhlasů podle stavebního zákona, abyste si něco zafixovali, tak prostě mezi tím pojmem správní akt a správní rozhodnutí nebo rozhodnutí správního orgánu prostě není rovnítko, ale v zásadě by mělo být. Jo? Čili správní akt je pojem teorie, je to akt z materiálního hlediska, rozhodnutí je pojem zákonné úpravy z formálního hlediska. To, že hol v tom zákonodárce někdy dělá zmatek, je to blbé, jo? Z hlediska právní jistoty je to velmi, velmi špatné. Já bych přešel na další otázku veřejnoprávní smlouvy, které kdybychom neměli, tak se vůbec nic nestane, ale musíme se jimi zabývat. Vyjděte ze správního řádu, procesní úprava uzavírání veřejnoprávních smluv je obsažena v části 5. správního řádu, to je první klíčová věc. Správní řád tam kategorizuje veřejnoprávní smlouvy do 3 skupin, a v návaznosti na to i teorie, a to koordinační, subordinační a potom je ten poslední typ, spíš takový atyp, což jsou veřejnoprávní smlouvy, uzavírané mezi osobami soukromého práva. A to je nejvíc, jak si na hlavu, ano. Příklad, kdy fyzická nebo právnická osoba vykonává veřejnou správu, typicky ty provozovatele stanice technické kontroly, nebo když se jednou budete vdávat a budete to chtít v kostele, tak je to orgán církve nebo náboženské společnosti, který vás oddává. Je to asi veřejná správa, nebo takzvané veřejné stráže, rybářská stráž, myslivecká stráž, stráž přírody, když budete pytlačit, jako kdysi já, tak vás chytne rybářská stráž, zabaví vám proutek a dostanete pokutu v blokovém řízení, případně potom v řízení vám rozhodnutím uloží propadnutí toho prutu. Potom bychom mohli uvést příklady notářů, kteří třeba provádějí vydemaci a legalizaci soukromé vysoké školy, které poskytují akreditované vysokoškolské vzdělávání a tak dále a tak dále. Říkáme tomu privatizace veřejné správy. Ano? ČAPS.
Já děkuju, OK, jenom doplním ten pojem veřejná instituce podle zákona o svobodném přístupu k informacím. Bacha na to, to je zcela svébytný pojem, který neznamená, že když je nějaký subjekt, zpravidla právnická osoba, veřejnoprávní institucí, takže je subjektem veřejné správy. Jo, jenom na to bacha. Čili podle mě to, tenhle ten ČAPS, nebo co to je, neznám, bohužel, je mi líto, může být veřejnou institucí podle zákona o svobodném přístupu k informacím, ale rozhodně to nezdá se mi, že by to byl subjekt veřejné správy. Jo? Ale čert ví, asi to není, nebo určitě to nebude vrchnostenská veřejná správa, co dělá, bude to nějaká nevrchnostenská činnost, ale jestli to je veřejná správa, to bychom se museli zamyslet. Jo? Čili pojďme dál, zhruba tyhle instituci, co jsem tady naťuk. Tak, čili ten poslední typ té veřejnoprávní smlouvy, abych navázal, to jsou ty veřejnoprávní smlouvy mezi osobami soukromého práva a to je nejobtížnější, jo? Když fyzická nebo právnická osoba uzavírá s jinou fyzickou nebo právnickou osobou smlouvu, ale není to v režimu soukromého práva, ale veřejného práva. Já znám jedinou, prosím vás, jedinou, a to je smlouva podle zákona o požární ochraně, kterou může uzavřít nějaká osoba, která má povinnosti podle zákona o požární ochraně, zpravidla nějaký firmy, to mají větší budovy, a má nějaký balík povinností podle toho zákona o požární ochraně, jo, pro mě jako pro laika zejména povinnost našroubovat hasící přístroj a když vypukne požár, tak zapsat do požární knihy, že vypukl požár, pokud možno ještě dříve, než ta kniha schoří. Tak tenhle ten balík těch veřejnoprávních povinností může smlouvou převést, respektive jejich výkon na nějakou jinou osobu a uznává se, že to je veřejnoprávní smlouva. Jinak, prosím vás, v praxi nejčastější a nejužitečnější jsou ty koordinační veřejnoprávní smlouvy, což jsou smlouvy, které mezi sebou uzavírají subjekty veřejné správy, čili typicky stát s krajem, stát s obcí, kraj s krajem, kraj s obcí, obec s obcí. Bacha na to, nejsou to smlouvy, které mezi sebou uzavírají orgány uvnitř nějakého subjektu. Jo? Čili když ministerstva uzavřou nějakou dohodu, tak bacha na to, to není veřejnoprávní koordinační smlouva, protože ty ministerstva to nejsou subjekty. Jo? Nejčastější koordinační smlouvy jsou podle zákona o obcích, kdy dvě obce uzavřou smlouvu a přehodějí si nějaký rozsah přenesené působnosti, ta jedna to nezvládá, tak to přehodí nějaký větší, něco jí za to zaplatí. Nebo smlouvy, kterou zase se dvě obce dohodnou, že jedna obec bude pro druhou zase za nějakou úplatu vykonávat službu nebo pravomoci obecní policie, jo? Smlouva podle správního řádu, zase když nějaký správní orgán nezvládá vést úřední desku nebo elektronickou úřední desku, tak uzavře veřejnoprávní smlouvu s nějakou obcí, která to, tu úřední desku elektronickou, to znamená nějaký webovky, bude vést a zajišťovat po té technické stránce. Tohle je nejčastější typ veřejnoprávních smluv. Ty subordinační veřejnoprávní smlouvy uzavírá, bacha na to, ne subjekt, ale správní orgán s fyzickou nebo právnickou osobou a uzavírají se na místo správních aktů. A zase nejtypičtější jsou veřejnoprávní smlouvy, nebo aspoň jakž tak využívané, podle stavebního zákona, to jsou ty smlouvy, kterými se nahrazuje územní rozhodnutí nebo stavební povolení, pak je to ta smlouva podle zákona o zaměstnanosti, kdy úřad práce uzavře smlouvu s nějakým zaměstnavatelem, zaplatí tomu zaměstnavateli peníze, on zřídí nějaký prospěšný pracovní místo, kde pracuje nějaký zaměstnanec invalidní.
nebo časté jsou takzvané dotační smlouvy, čili veřejnoprávní smlouva, kterou orgán poskytne fyzické nebo právnické osobě nějakou dotaci. Jo? Kontraktační proces je upraven ve správním řádu s tím, že speciální úprava toho kontraktačního procesu je ve zvláštních zákonech, ve stavebním zákoně, v zákoně o obcích, zákoně o zaměstnanosti. Předposlední poznámka. Oprávnění toho subjektu nebo orgánu uzavřít veřejnoprávní smlouvu nevyplývá přímo ze správního řádu, ale musíte ho hledat ve zvláštním zákoně. Jo? To znamená, typicky naše fakulta nemůže uzavřít veřejnoprávní smlouvu třeba s advokátní kanceláří Havel Holásek, jejímž obsahem bude, že přípravu na klauzurní práce ze správního práva bude dělat správní oddělení Havla Holáska. Jo? Prostě proto, že, a víte, já se moc omlouvám, tedy ve snaze být originální jsem uvedl naprosto iracionální příklad, protože Havel Holásek je soukromoprávní subjekt a tohle by nebyla veřejnoprávní smlouva. Čili moc se omlouvám, jiný příklad taky bizarní. Jo? Naše fakulta by s brněnskou právnickou fakultou uzavřela veřejnoprávní smlouvu, podle který by se soukromí právo vyučovalo v Praze, a veřejný právo v Brně, jo? Nebo naopak. Prostě bychom si prohodili jako ty odvětví s tím, že by to bylo pro všechny do dobrý v zásadě, jo? Nebo nějak by se to odůvodnilo. Jo? Nejde to, protože proto není zákonné zmocnění v zákoně o vysokých školách. Jo? Zaplať pánbu. A poslední poznámka, spory z veřejnoprávních smluv, jak těch koordinačních, tak těch subordinačních, rozhodují správní orgány. Najdete si a naučíte se, ale abych se to naučil nazpaměť, které správní orgány to jsou. Jo? Zpravidla nadřízené správní orgány vůči těm, kdo tu veřejnoprávní smlouvu uzavřeli. Jo? Ale podstatné je, že to rozhoduje veřejná správa, a to ve zvláštním typu správního řízení, a sice ve sporném správním řízení, paragraf 141, s tím, že pak je možné samozřejmě, já mám pocit, že tam je, jestli je tam vyloučeno odvolání, ale pak je prostě klasická správní žaloba, jo, ke správnímu soudu jako teda prostředek obrany. Zásahy, pokyny, donucení v učebnici zpracováno velice dobře. Nenechte se mást někdy nesouladem v těch terminologiích, se říká bezprostřední zásahy v teorii, zatímco soudní řád správní v paragrafu 82 mluví o zásazích. Zase teorie mluví o faktických pokynech, zatímco soudní řád správní mluví o pokynech. Pak se někdy mluví o exekučních úkonech či donuceních a tak dále. Není jednoty v těch pojmech, ale nepůsobí to žádné vážnější problémy. Obecně tyhle ty akty všechny zásadně se nevydávají ve správním řízení, to je podstatné, ani v jiném zákonem upraveném postupu, čili jde o úkony, takzvaně bezprocedurální. Z tohohle toho obecného pravidla platí dvě výjimky. První pro případy, kdy zákon zavádí nebo stanoví takzvanou dodatečnou formalizaci zásahu nebo pokynu, viz pasáž v naší učebnici, což je, prosím vás, konstrukce, kdy úřední osoba provede nějaký zásah nebo pokyn, ústně nebo fakticky, ale má potom povinnost dodatečně vydat o tom zásahu nebo pokynu dotčené osobě rozhodnutí, písemné rozhodnutí, dodatečně.
on se proti tomu může odvolat. To je jedna varianta. Druhá varianta je, že ta dotčená osoba je oprávněna zase v nějakém zákonem upraveném postupu proti tomu zásahu nebo pokynu podat takzvané námitky, o kterých pak rozhoduje správní orgán, jehož je ta úřední osoba, tedy úředníkem, a vydá o tom rozhodnutí o té námitce. A v těchto těch případech procesní prostředek obrany k soudu je žaloba proti rozhodnutí, jo? Protože tady ten původně bezprocedurální akt byl dodatečně formalizován a zákonná úprava z něj udělala rozhodnutí. Čili tam se pak podává žaloba proti rozhodnutí. Jinak se podává žaloba proti zásahu, jo? Pokud tam ta dodatečná formalizace není. Druhá výjimka platí pro exekuční úkony, které asi spadají pod rozsah toho pojmu donucení, kdy exekuční úkony jsou zpravidla faktické fyzické úkony, které správní orgán, exekuční správní orgán provádí nebo činí v průběhu správní exekuce podle správního řádu, podle paragrafu 103 a následujících. Tam je zvláštní opravný prostředek námitky proti jak usnesením, tak proti jiným úkonům správního orgánu v exekuci, paragraf 117 správního řádu. O těch námitkách rozhoduje exekuční správní orgán formou rozhodnutí a potom je tedy možné podat žalobu ke správnímu soudu a to zase žalobu proti rozhodnutí. Jo? Jinak se teda zásahy pokyny donucení žalují tou zásahovou žalobou podle paragrafu 82 SŘS a tam bych upozornil na jedinou věc a to je petit té žaloby, respektive protipol, teda rozsudek soudu. První je petit na, čili čeho se můžete touto žalobou domáhat, petit na deklarování nezákonnosti toho zásahu pokynu nebo donucení a za druhé, za předpokladu, že ten zásah pokyn nebo donucení trvá a nebo hrozí, že může být opakován, tak potom petit žádost na to, aby soud uložil orgánu zákaz pokračovat v tom zásahu a nebo příkaz ukončit následky. Tam stačí, když si zapamatujete zákaz pokračovat v tom zásahu. Jo? V tom se, prosím vás, slyší podstatně ten petit té zásahové žaloby od té žaloby proti rozhodnutí, protože tam zásadně ten petit zní na zrušení rozhodnutí. Jo? Proto když hold někdy zvažujete si žalobu proti rozhodnutí nebo žalobu proti zásahu, tak to není jenom teoretická otázka, ale má to tyhle ty procesně právní důsledky. Správní dozor. Tím správním dozorem v tom úzkém slova smyslu, tak jak ho chápe učebnice, teorie, máme na mysli postup správního orgánu, který spočívá v tom, že pozoruje chování nějakých nepodřízených fyzických a právnických osob a vyhodnocuje ho, jestli je v souladu nebo není v souladu z hlediska norem správního práva, čili posuzuje jeho zákonnost. Ty dva základní znaky, kontrola sledování nepodřízených fyzických nebo právnických osob a druhý znak, výlučně hledisko zákonnosti, čili nekontrolujeme, jestli ty osoby se chovají rozumně, vhodně, hospodárně, účelně, ale jenom jestli se chovají v souladu se zákonem. Hold zákon někdy může tyhle hlediska hospodárnosti, účelnosti převzít do právní normy, takže potom se to tak nějak prolíná, ale obecně je nutné tohleto odlišovat. Výsledek správního dozoru zpravidla zásadně je protokol, čili dokumentační úkon toho dozorčího orgánu, dozorčí říká teorie kontrolního, říká pozitivně právní úprava, protokol, který může mít dvě varianty. Buď to konstatuje, že činnost byla shledána bez vad, a nebo konstatuje, že teda orgán zjistil nějaké nedostatky, popíše nedostatky a upřesní, jaké zákony byly nebo mohly být porušeny.
Na tuhletu, vlastně na tenhle ten postup správního dozoru v tom úzkém pravém slova smyslu potom může variantně navazovat druhá fáze, a to je ukládání nápravných anebo sankčních prostředků, čili zahájení správního řízení o uložení správních trestů, zejména pokut, anebo nějakých prostředků zjednání nápravy, čili ukládáte té dotčené kontrolované osoby, aby zjednala nápravu, buď to obecně jí uložíte, aby ve lhůtě uvedla vše do pořádku, anebo jí konkrétně v tom rozhodnutí stanovíte, co musí udělat, aby teda ta náprava byla provedena. A tahle ta druhá fáze, to už je správní řízení a rozhodování, postupuje se podle správního řádu. Ta první fáze správní řízení není a u nás je upravena obecně procesně v kontrolním řádu, čili v zákoně o kontrole, což je obecný procesní kodex zejména správního dozoru, který se nazývá v zákonné úpravě kontrola, respektive je to jeden z typů kontroly, které tento zákon upravuje. Čili výsledkem té kontroly, bacha na to, je protokol, jo, ne správní rozhodnutí, není to správní řízení, nicméně v průběhu té kontroly správní orgán může provádět zásahy, může provádět pokyny, může provádět zajišťovací úkony, čili vstupuje do místností, do provozoven, do obydlí, dělá nepříjemné věci, jo, ale zpravidla formou zásahu a pokynů, a obrana je možná u soudu zase zásahovými žalobami. Ten protokol potom v těch navazujících řízeních slouží jako důkazní prostředek. Jo. Veřejné užívání, otázka číslo 9. Velmi stručně, pasáž v učebnici je dobrá, srozumitelná. Já asi zmíním jenom jednu základní poznámku, nebo dvě. Jedná se o zvláštní veřejnoprávní užívací možnost nebo právo. Bacha na to, zapomeňte na služebnosti, zapomeňte na věcná břemena, je to něco úplně jiného, čili je to veřejnoprávní vztah. Pro příklad veřejné užívání, zejména obecné užívání pozemních komunikací, čili to, že jdete ráno pěšky nebo jedete autem do školy, je tohleto. Právní možnost k tomu veřejnému užívání někdy vyplývá jenom vlastně z prosté svobody, to, že dýcháme, a nebo ze zákona, to, že používáme ty pozemní komunikace, čili je to vlastně úprava nějakého veřejnoprávního vztahu mezi vlastníkem a uživatelem. A obsahem je teda právo nás užívat a právo, promiňte, povinnost vlastníka strpět. Ty veřejné statky, které jsou předmětem veřejného užívání, kromě pozemních komunikací, je to ovzduší, jsou to povrchové a podzemní vody, je to les, krajina, veřejná prostranství, doktor Staše ještě mluví o tom, nebo píše, že je to rádiové spektrum, já jsem to nikdy moc nechápal, že to bere za veřejný statek, ale je to tak, jo, ty frekvence. Já myslím, že by to stačilo. Vyvlastnění a jiná omezení práv. Já bych tam jenom, tuhle otázku bych rozdělil jednak na teda to vyvlastnění a na ta jiná omezení majetkových práv. Vyvlastnění máme obecně upraveno ve vyvlastňovacím zákoně, čili v tom zákoně 184/2006, který upravuje vyvlastňování pozemků, staveb a práv k nim na základě správního aktu, rozhodnutí vyvlastňovacího úřadu. Kromě tohoto toho obecného zákona zvláštní vyvlastňovací režim upravuje zákon o zajišťování obrany z roku 1999, který upravuje zvláštní, zpřísněný, zkrácený
vyvlastňovací proces. A v obou případech pod tím pojmem vyvlastnění, nebo pod ten pojem vyvlastnění, spadají dva veřejnoprávní zásahy do vlastnictví, zejména teda k pozemkům a ke stavbám, ale podle toho zákona o zajišťování obrany i k movitým věcem. A v jedné variantě je to odnětí vlastnictví, čili nucený přechod vlastnictví z původního vlastníka na nového vlastníka, čili vezmou vám pozemek proto, aby se mohla někde stavět dálnice, nebo vyprávěl vždycky dědeček, začátkem května přijeli, nás osvobodila Rudá armáda, tak přijeli na chalupu a zabavili mu bujka, jo, tak něco podobného, to je v té válce, jo? Prostě se vyvlastňuje takhle zkráceně, to znamená odejmou vám movitou věc pro nějaký veřejný účel. Druhá varianta toho vyvlastnění je potom omezení vlastnictví, nejčastěji ve formě zřízení věcného břemene, čili zřízení nějaké služebnosti, čili nevemou vám pozemek nebo stavbu, ale omezí vás v podobě nějaké veřejnoprávně uložené služebnosti nejčastěji. Režim vyvlastnění v tomto smyslu ústavně právně je upraven v článku 11 odstavec 4 listiny za náhradu. To je klíčová podmínka, čili tyhle ty případy jsou za náhradu. A teďka, kdybychom přešli k těm jiným omezením práv, zejména tedy jiným omezením majetkových práv, tak to jsou ta omezení, která nespadají pod režim toho vyvlastnění a jsou to jiná omezení typicky územním plánem nebo jinými typy územně plánovací dokumentace, ochrannými pásmy, chráněnými územími, například podle zákona o ochraně přírody a krajiny. Čili máte na pozemku národní park, národní přírodní rezervaci, silniční ochranné pásmo vodního zdroje, nebo máte územním plánem na pozemku vymezenou územní rezervu, nebo máte barák kulturní památkou, nebo je v památkové zóně. Všechno je to pěkný, je to čest, jo, mít kulturní památku nebo les v národní přírodní rezervaci, ale jste výrazně omezeni v užívání. A zásadně, obecně, z pravidla, tyhle ty typy omezení musí vlastník strpět bez náhrady. Některé ne, není v tom jasno ústavně právně, ale většinu těchto těch omezení právním předpisem nebo opatřením obecné povahy, to je většina těch institutů, o kterých jsem mluvil, kdy tedy to omezení vyplývá z právního předpisu nebo z opatření obecné povahy, tak to musí vlastník strpět bez náhrady a ústavně právně je to v tom režimu článku 11 odstavec 3 listiny. Je to bez náhrady. Jo. Hranice mezi tím, co je za náhradu a co je bez náhrady, není žádná exaktní, ani v teorii, ani v judikatuře. Čili pokud to budete chtít prolomit, tak budete slavný. Otázka číslo 11, to je ta naše nejoblíbenější, subjekty a vykonavatele veřejné správy, správní úřady, správní orgány, působnost a pravomoc. Tak působnost a pravomoc znáte, jo? Já to vezmu od konce v zásadě, jo? To jsou celkem známý pojmy, je to v učebnici vysvětleno. Tak pojďme na subjekty veřejné správy. Subjekty veřejné správy, já to vyjmenuju, jo? Stát, obce, kraje a jiné veřejnoprávní korporace, to znamená komory, veřejné vysoké školy, čili kdybychom to seřadili, tak stát a veřejnoprávní korporace a ty můžeme rozdělit na územní, což jsou obce a kraje, a osobní, což jsou podle pozitivního práva komory, profesní komory a veřejné vysoké školy. Pak půjdeme dál, máme tam tu triádu veřejné ústavy, veřejné podniky, veřejné fondy.
Veřejné ústavy a veřejné podniky v zásadě tvoří jednu kategorii, kdyby jsme se měli podívat nebo měli to porovnat s pozitivním právem, tak nebudeme v řadě případů vědět, jestli to či ono je ústav nebo podnik. Čili zase uvedu pár příkladů. Česká národní banka, Česká televize, Český rozhlas, Všeobecná zdravotní pojišťovna, příspěvkové organizace, jako třeba Národní knihovna České republiky, Institut klinické experimentální medicíny, školské právnické osoby, veřejné výzkumné instituce, čili třeba ústavy Akademie věd a tak dále, a tak dále. Jo, potom z té kategorie podniků jsou to zejména státní podniky, Lesy České republiky, Česká pošta, státní podnik Mero, Diamo a tak dále a tak dále. Jo, a nesmíme zapomenout na národní podnik Budvar. Vidíte u těch, jako jsem tady tak jako naklad ty příklady, že u řady těch právnických osob není jasno, jestli je to spíš ústav nebo podnik. Každopádně z toho právního hlediska je pečlivě odlišujte od těch veřejnoprávních korporací, kdy to kritérium je, spočívá v tom, jestli ta daná právnická osoba má členy, čili je založená na členském základě, nebo není. Jo? Pokud má členy, tak je to korporace a členové té korporace mají zpravidla právo podílet se na veřejné správě, kterou zákon té korporaci svěřil. V tomhle smyslu se někdy v literatuře hezky říká, že v těch veřejnoprávních korporacích, které jsou pojmově samosprávné, správci a spravovaní tvoří jednotu. Jo, jestli jste to nevěděli, tak vy jste zároveň správci a spravovaní a spravujete sami sebe, aspoň z části, tím, že nepřímo volíte své zástupce do akademického senátu a ty potom volí děkana. Jo? Čili vy prostřednictvím nich potom schvalujete vnitřní předpisy a tak dále a tak dále. Jo. Zatímco ty veřejné ústavy a veřejné podniky žádný členy nemají. Mají jenom orgány a zaměstnance. Jo. Čili typicky Česká národní banka má nějakou bankovní radu, což jsou orgány nebo členové orgánů a pak mají zaměstnance. Jo. Nebo Česká televize má nějakou radu České televize, generálního ředitele a zase hromadu zaměstnanců. Ty zaměstnanci se nemají špatně, ale nemají to výsostné právo, které máme my tady na fakultě, a sice volit ty svoje orgány. Ne, jo? Musí dělat jenom to, co jim ty orgány řeknou. To je základní odlišnost. No, ty veřejné podniky, to jsou jaksi z hlediska platného práva v podstatě jenom státní podnik, promiňte, státní fondy, chtěl jsem mluvit o těch státních fondech, čili typicky státní fond pro podporu a rozvoj české kinematografie, státní fond kultury, já se omlouvám, asi nevybavím přesně ten název, státní fond pro podporu a rozvoj dopravní infrastruktury a tak dále, což jsou samostatné právnické osoby, tedy samostatné v tom směru, že jsou právně oddělené od státu, ale v jejich čele je zpravidla nějaký ředitel jmenovaný a odvolávaný nějakým ministrem. Účelem těch fondů je pouze to, aby se určitá část veřejných prostředků schromažďovala a zase přidělovala separátně od státního rozpočtu. Jo? Čiže jsou to vlastně takový malý pytlíky peněz, který hospodařejí odděleně od toho obrovského medvěda. Jo? No a poslední kategorií jsou potom ty právnické osoby soukromého práva a fyzické osoby, na které stát v nějakém rozsahu přenesl veřejnou správu. A ty příklady jsme tady, paní kolegyně už odešla, jsme tady uváděli, jo? Čili ty veřejné stráže typicky, pak takové ty
privátní právnické osoby, jako jsou ty stanice technické kontroly, nebo spíš těch provozovatele stanic technické kontroly, církve, náboženské společnosti, notáři. Ten trend, kdy stát přenáší ty pravomoci v oblasti veřejné správy na fyzické a právnické osoby soukromého práva, ten se šíří. Jo? Mluvíme někdy o privatizaci nebo komercializaci veřejné správy. Tak to jsou, prosím vás, subjekty. Teď bychom přešli k těm orgánům. Jak jsem tady o tom povídal, tak mluvili jsme o státu, obce, kraje, komory, Česká národní banka, Univerzita Karlova, právnická fakulta, všechno jsou to obrovské právnické osoby, což jsou v zásadě právní fikce, které vystupují navenek i v té oblasti veřejného práva prostřednictvím nějakých fyzických osob neboli prostřednictvím svých orgánů. Jo? Čili zákon, pokud upravuje veřejnou správu, tak v zásadě musí primárně určit subjekt, neboli nositel veřejné správy, nositele veřejné správy, a za druhé, v rámci toho subjektu musí určit, které jeho orgány v těch či o něch věcech mají pravomoc a působnost. Jo? Takže vemte si stát, jaký je to obrovský moloch, a to i v té oblasti státní správy má hromadu orgánů, obrovské množství orgánů. Ty orgány musíte specifikovat v zákoně, respektive jejich druhy, kategorie, a musíte jim stanovit pravomoc a působnost. A ten orgán potom tu veřejnou správu vykonává vůči fyzickým a právnickým osobám jménem toho subjektu. Jo? Čili říkáme, že subjekt je nositel, orgán je vykonavatel. Ten pojem orgán je nejširší a používá ho jak listina, viz článek 36, odstavec 2 a 3, orgán veřejné správy, tak zákonná úprava, viz správní řád v paragrafu 1, odstavec 1 i soudní řád správní v paragrafu 4. Čili z mého pohledu a ty názory, prosím vás, na tuhle tu otázku číslo 11 v literatuře jsou velmi rozbíhavé. Jo. Takže já vám řeknu svoji koncepci, která vychází z naší učebnice v rámci možností, ale není to jediná koncepce a bohužel já jsem si ji odvodil, že mi jakž takž logicky pasuje, ale setkáte se i s jinými názory. Čili podle mého soudu, podle mého pojetí, ten pojem orgán je nejširší a označuje kohokoliv nebo cokoliv, čemu zákon svěří v nějakém paragrafu pravomoc a působnost ve vztahu k veřejnosti. Čili pravomoc něco povolovat, něco nařizovat, vydávat opatření obecné provahy, provádět zásah, vydávat osvědčení. Orgán nicméně, kdybychom se potom podívali, čemu všemu může zákon pravomoc a působnost svěřit, tak je podle mého názoru primárně trojího možného typu. Buď to monokratický orgán, čili případ, kdy zákon svěří pravomoc a působnost jedné fyzické osobě, přesně řečeno druhově určené fyzické osobě, čili starostovi, hejtmanovi, děkanovi právnické fakulty, prezidentu republiky, ministrovi a tak dále, a tak dále. Druhá možnost je, že svěří pravomoc a působnost zborovému správnímu orgánu, čili kolegiálnímu správnímu orgánu, jako je rada obce, rada kraje, zastupitelstvo, bankovní rada České národní banky, představenstvo České advokátní komory, správní rada Všeobecné zdravotní pojišťovny a tak dále. Jo. A třetí možnost, která je, nebo třetí varianta toho správního orgánu, která je nejtypičtější, je, že určité ustanovení zákona svěří pravomoc a působnost nějakému organizačnímu útvaru právnické osoby, který se nazývá úřad. Tohle je nejčastější konstrukce, která má několik výhod, které za chviličku zmíním, nicméně ta podstata toho úřadu jako jednoho
ze tří základních typů správního orgánu spočívá v tom, že ten úřad není ani fyzická osoba, ani právnická osoba, ani soubor fyzických osob, ale je to nehmotná, bezsubjektivní organizační jednotka nebo organizační útvar, to je synonymum. Čili v zásadě úřad, správní úřad, obecní úřad, krajský úřad je právní konstrukce, je to v podstatě právní fikce jako právnická osoba, ale liší se tím, že nemá na rozdíl od právnické osoby subjektivitu, jo? Že nemá osobnost. A úřady má v podstatě jenom stát, obce nebo kraje. Jo? Stát má správní úřady ve smyslu článku 79 ústavy, obce mají obecní úřady a kraje mají krajské úřady. Jo? Výhoda úřadu oproti těm předchozím dvěma typům správních orgánů, čili oproti tomu kolegiálnímu a monokratickému orgánu, spočívá v tom, že osoba, která stojí v čele toho úřadu, má právo vnitřním aktem, vnitřním předpisem, kterému se zpravidla říká organizační řád, delegovat svoji zákonnou rozhodovací pravomoc na podřízené úředníky, zaměstnance zařazené do toho úřadu. Jo? To znamená, ten šéf toho úřadu, když tenhle delegační akt udělá, tak potom nemusí ty jednotlivé akty, které ten úřad generuje, podepisovat. Jo? V tomhle se liší úřad od pomocných útvarů, jako je třeba kancelář prezidenta republiky, nebo kancelář ombudsmana, nebo kancelář poslanecké sněmovny senátu, kde jsou to v zásadě jenom pomocné útvary, ale jinak ty správní akty, které ten jejich hlavní orgán, prezident, poslanecká sněmovna, senát činí nebo vydává, musí podepsat ten vlastní orgán, čili oni mu připravují papíry v té kanceláři, ale prezident to pak musí podepsat. Jo? Když to ministerstvo, v ministerstvu stačí, když to podepíše ten úředník. To je základní odlišnost. Potom, když se prosím vás podíváte do správního řádu, do toho paragrafu 1, tak se tam dočtete, že správním orgánem jsou i právnické osoby a fyzické osoby, a to už je na hlavu. Jo? Čili když vám ten zákon říká, že orgánem jsou i právnické osoby a ta právnická osoba, ale musí mít také nějaký orgán, který za ní jedná. Jo? Já jsem tohle říkal na chodbě docentu Beranovi, jo? Že judikatura uznává, že právnické osoby jsou někdy správní orgány, čili typicky naše fakulta je správní orgán. Česká národní banka je správní orgán. On tomu nechtěl věřit, ale prostě je to pozitivně právně v některých případech tak. Ale tím se netrapte. Jo? Snažte si zapamatovat, že správní orgány jsou trojího typu, a to monokratické, kolegiální a správní úřady. Jo? Protože tam u těch právnických osob je otázka, jestli správním orgánem je právnická fakulta jako celek, anebo děkan, nebo akademický senát, jo? A pak se lišíme v tom, jestli co považujeme za funkční a věcnou příslušnost právního orgánu, ale tím už se, bych se netrápil, byste se. Jo, kolega se ptá správní orgán a orgán veřejné moci, tak prosím vás, správní orgán je synonymum pojmu orgán veřejné správy, jo? První, důležitý, nenechte se tím zmást, je to jedno a to též. Jo? Orgán veřejné moci je širší pojem a spadají pod něj soudy, případně orgány moci zákonodárné, poslanecká sněmovna, senát, případně orgány moci výkonné, které nemůžeme považovat za správní orgány, čili v některých případech prezident, v některých případech vládu. Jo? Čili je to nejširší pojem. Orgán veřejné moci, můžeme ho rozdělit vlastně na tři ty základní škatulky ze státních orgánů. Orgánem veřejné moci, ne, už nebudu, stačí, jo, takhle. Paní kolegyně, tady potom někdo se ptal, orgány moci výkonné, to je prosím vás ústavně právní otázka, jo, čili tam i z hlediska toho studia mrkněte do ústavy a pokud je o orgány moci výkonné, tak vycházejte primárně z hlavy třetí ústavy. Co tam máme?
Máme tam prezidenta republiky, vládu, v článku 79 máme ministerstva a jiné správní úřady a v článku 80 máme státní zastupitelství. Nic víc tam nemáme. Jo. Čili stručně řečeno, orgány moci výkonné jsou orgány státu, to je první důležitá věc, kromě orgánů moci zákonodárné, čili poslanecké sněmovny a senátu, a orgánů moci soudní, čili nezávislých a nestranných soudů. Všechno ostatní ze státu jsou orgány moci výkonné. Jo? Pokud jsou to teda orgány, které uplatňují nějakou oblast státní moci. Máme otazník u Nejvyššího kontrolního úřadu a veřejného ochránce práv. Podle některých názorů to vůbec nejsou orgány veřejné moci, protože ty jejich pravomoci jsou nikoli mocenské, ale Nejvyšší kontrolní úřad může někdy ukládat pořádkový pokuty, jestli se nepletu. I ten veřejný ochránce práv má právo vyžadovat nějaké dokumenty a tak dále. A tady, takže tady se teorie někdy, prosím vás, přiklání k názoru, že jde o nějakou zvláštní moc kontrolní a někdy to řadí pod tu výkonnou moc. Jo? Každopádně potom, když bychom šli do té výkonné moci, tak v zásadě pod množinou výkonné moci je státní správa. Jo? To znamená, většina těch orgánů z moci výkonné jsou zároveň orgány státní správy. Jo, ale jenom většina, ne všichni. Čili typicky státní zastupitelství, článek 80, je to výkonná moc, ale není to státní správa. Jo? Víme proč státní zastupitelství jako orgán činný v trestním řízení postupuje podle zvláštního procesního předpisu, podle trestního řádu, prostě není veřejná správa. Jo? A teďka, pak máme problém někdy s prezidentem a někdy s vládou, že nevíme, jestli jsou to správní orgány nebo ne, a tady tím se nenechte zneklidnit, máme odlišný názory hodně třeba oproti ústavnímu právu. Jo? Oni, pro ně je taková obtížně jako stravitelná představa, že by prezident mohl být správním orgánem, jo? Protože by byl moc obyčejný. Jo? Pro nás ne. Jo? A teď stručně řečeno, judikatura i teorie ví, že prezident někdy je správní orgán, někdy není. Stejně tak vláda někdy je a někdy není. Čili při výkonu určitých pravomocí dělá státní správu, při výkonu jiných pravomocí nedělá. U prezidenta, a zase říkám vám svůj názor podle základu literatury, judikatury, tam, kde prezident uplatňuje nějaké pravomoci, ústavní prerogativy, při kterých třeba rozhoduje o subjektivních právech osob, ale není více méně vázán zákonnými pravidly, čili typicky, já uvádím příklad, jmenování předsedy vlády, jo, po volbách. Není v podstatě vázán zákonnými pravidly. Jo, kromě toho článku, teď nevím, 62, myslím, ústavy, že jmenuje předsedu vlády, tam nic není v té ústavě. Jo, on může jmenovat v zásadě kohokoliv chce. Čili podle většiny názorů tahle pravomoc není státní správou a prezident tady vystupuje jako ústavní orgán. Naproti tomu, když prezident rozhoduje, jestli jmenuje nějakého nešťastného justičního čekatele soudcem nebo ne, tak je vázán zákonnými hledisky, které stanoví zákon o soudech a soudcích a aplikuje tato zákonná hlediska na konkrétní osobu a konkrétní případ. A tady vystupuje jako správní orgán. Jo. U vlády je to obdobné, ale v jedné odlišnosti jiné. Vláda v řadě případů jenom vytyčuje nějakou politickou strategii v tom či onom rezortu a zpravidla výsledkem vytyčení téhleté strategie je usnesení o schválení návrhu zákona. Tak tahle ta oblast pravomoci, to není státní správa, jo? Říkáme tomu moc vládní. Jo?
Naproti tomu v některých případech vláda rozhoduje, v některých případech povoluje výjimky a tam vystupuje jako správní orgán, ale zase jako velmi specifický správní orgán. Poslední poznámka. Máme oblasti státní správy, které nevykonává stát svými vlastními orgány, ale u kterých se zachová jako lenoch, protože zákonem je deleguje na někoho jiného, zejména proto, aby ušetřil, jo? A nebo proto, že si to někdo vyloboval, jo? Aby potom měl privilegované pravomoci, jo? Za které inkasuje prachy. To je souvisí s tou privatizací státní moci. Viz zejména přenesená působnost obcí a krajů, čili delegovaná státní správa. U řady oblastí, třeba vemte si, když tady my na fakultě budeme dělat ty státnice, že jo? Je to státní souborná zkouška, má to v tom adjektivu státní. Jo? Teď je otázka, jestli ta státní zkouška, jestli to teda je státní správa, když se to jmenuje státní, anebo jestli je to akademická samospráva. Jo? Analogicky, když soukromé školy, takové ty vysoké právnické univerzity SRO, když dělají státní bakalářské zkoušky, tak jestli dělají státní správu, nebo jestli dělají nějakou jako jinou veřejnou správu, nevíme. Asi je to státní správa, ale nevíme. Jo? Každopádně tu státní správu dělíme na přímou, kterou dělá stát svými vlastními orgány, a nepřímou, kterou teda vykonávají orgány jiných subjektů. Jo? No. Já už jsem zaznamenal tady takové unavenější, rezignovanější pohledy. Uděláme ještě ten dozor nad výkonem působnosti obcí a krajů, nebo? Ještě jednou. Pane kolego, Bčko celý nebudem dělat, protože je vychází hodně ze zákonné úpravy a z pasáží, který učebnice docela dobře kraje. Čili nebojte, ten čas jako, jo, vyzbyde, ale udělejme to demokraticky. Kdo je proto, abych ještě žvanil? Tak jo, tak dobře. Tak jinak prosím vás, opravdu jste tu dobrovolně, čili kdo už na to nemá sílu, já se mu vůbec nebudu divit a můžete to vyklidit, jo, naprosto v pohodě. Jo. No, samostatná přenesená působnost obcí a krajů, stojí to za pár poznámek? Co? Stojí, jo? Nebo ne? Ne. Dobře, jdeme dál, tak jdeme na ten dozor, jo? Ten je pěkný, no. Prosím vás, tahle otázka je jednoduchá, ale složitá, jo? Je složitě strukturovaná a snažte si, když si ji budete připravovat, možná si i udělejte nějaký schéma, nebo namalujte si to, rozdělit si, čili máme dozor nad výkonem samostatné působnosti a dozor nad výkonem přenesené působnosti. To je první hledisko. A pak máme dozor nad obcemi a dozor nad kraji. Je tady dobrý, že věřte tomu, že tu otázku nemůžete vyčerpat. To znamená, čím začnete, čím nezačnete, k tomu asi se nedojde, jo? Takhle bych to obrátil. Jo? Čili doporučuji začít tím, co umíte, hezky se o tom rozpovídat a ten pedagog možná už se nedostane na konec té otázky. Já bych začal dozorem nad samostatnou působností a rozdělíme si to na obce a kraje, čili začneme u těch obcí. Jo? A to máme v zákoně o obcích. A tam máme, prosím vás, jak kolegyně tam naznačila, máme tam kontrolu a dozor. Jo?
Ty názvy jsou nesmyslný a můžete je slejt v jedno, a sice v dozor. Každopádně v té pasáži o kontrole jsou procesní oprávnění státních orgánů, respektive orgánů, které ten dozor uplatňují, aby si mohli zjistit potřebná fakta. Čili jsou to oprávnění nahlížet a tak dále. A na to pak navazuje ta hlava o dozoru, která upravuje právní prostředky, kterými ten dozorčí orgán reaguje na zjištěné nedostatky. A to je mnohem důležitější. A pokud jde o tedy tu hlavu, kde je upraven ten dozor, to znamená ty právní prostředky ke zjednání nápravy, tak tamto ta zákonná úprava rozděluje na ustanovení, které upravuje dozor nad obecně závaznými vyhláškami a dozor nad rozhodnutími, usneseními a opatřeními orgánů obcí v samostatné působnosti. Tedy stručně řečeno, dozor nad zákonností obecně závazných vyhlášek a dozor nad zákonností těch ostatních aktů v samostatné působnosti. V obou těch případech tím dozorčím orgánem je ministerstvo vnitra, to je klíčové, a stejné je to u dozoru nad samostatnou působností krajů. Prostě tím dozorčím orgánem je tady vnitro. Jo. A za druhé, v obou případech je to dozor nad zákonností, čili dozor, který zkoumá, jestli ty vydané akty jsou v souladu s právem. Nenechte se mást tím, že u těch obecně závazných vyhlášek ten zákon se tváří, že se sleduje jenom dozor nad souladem se zákonem, zatímco u těch ostatních aktů dozor nad souladem i s podzákonnými právními předpisy. To je absurdní a náš bývalý vedoucí katedry docent Vopálka to hezky jako ilustroval tím, že obce se tady staví do role jakéhosi šlechtice, který není vázán částí právního řádu, což se mi hrozně líbilo. Čili prostě soulad s právem. Jo. A teďka, u těch obecně závazných vyhlášek je primární výzva ke zjednání nápravy a eventuálně pozastavení účinnosti té vyhlášky. Já nepůjdu do detailů. Jo. Čili vždycky výzva ke zjednání nápravy, asistace. A pokud náprava zjednána ve lhůtě není, tak ministerstvo vnitra podává návrh na zrušení k ústavnímu soudu. U těch jiných aktů samostatné působnosti, čili jiných aktů obce samostatné působnosti, je to obdobné. Výzva ke zjednání nápravy, sistace a jde to k soudu, ale bacha na to, ne k ústavnímu, ale ke krajskému. Ministerstvo vnitra podává žalobu podle paragrafu 66 SŘS k ochraně veřejného zájmu ke krajskému správnímu soudu. No. Pojďme na kraje, možná ono je to lepší, což je upraveno v zákoně o krajích a ten dozor nad výkonem samostatné působnosti krajů je upraven naprosto obdobně. Tím dozorčím orgánem je ministerstvo vnitra, kontroluje se dodržování souladu s právem. U obecně závazných vyhlášek je tím základním nástrojem návrh k ústavnímu soudu, návrh na zrušení k ústavnímu soudu. U těch jiných aktů orgánů kraje v samostatné působnosti je to žaloba ke krajskému správnímu soudu podle SŘS, žaloba k ochraně veřejného zájmu. Co je, prosím vás, důležité si uvědomit, že tenhle ten systém dozoru, zejména ten systém těchto vlastně nápravných prostředků, se vůbec nevztahuje na ty akty či úkony, které obec či kraj vydává podle správního řádu. Tohle je hrozně záludný ustanovení, já se omlouvám, já tady nemám zákon o obcích, najděte si ho tam.
Čili tenhle ten systém dozoru, tam je ustanovení podle předchozích odstavců, se nevztahují na rozhodnutí a jiné úkony nebo úkony podle vydávané podle správního řádu. Jestli tady bude nějaký šikovný kolega nebo kolegyně, tak to zakřičte, prosím vás, to příslušné ustanovení. Já se omlouvám, nemám zákon o obcích sebou. Ne, jdeme dál. Pojďme na přenesenou působnost. Já se omlouvám, ještě řeknu jednu věc. Prosím vás, u toho dozoru nad tou samostatnou působností, tam jde o to, že státní orgán, ministerstvo vnitra, dozoruje nad samosprávou, čili nad nějakou oblastí, kterou si obce a kraje podle zákona vykonávají samostatně, tedy nezávisle na státu. A z tohoto důvodu je ten dozor omezen jenom na to hledisko zákonnosti. Čili ministerstvo vnitra hlídá jenom soulad s právem, čili dodržování zákonných mantinelů. Neskoumá, vůbec nemůže přezkoumávat, jestli se vůbec chová jako vhodně, rozumně, účelně, hospodárně, v zásadě ne. To je její věc. V tom spočívá samospráva. Jo. Druhá poznámka, v té samostatné působnosti ministerstvo vnitra nemůže ani posuzovat, jestli se obec nebo kraj ve své činnosti chová v souladu s nějakými interními akty ministerstev. Prostě proto, že žádné interní akty v oblasti samostatné působnosti nepřicházejí v úvahu. Jo? Prostě obec si spravuje své věci samostatně, svobodně, jen v mezích právních mantinelů. Naproti tomu, když bychom teďka přešli k tomu dozoru nad tou přenesenou působností, tak tam jsou orgány obcí a krajů v tom hierarchickém modelu státní správy podřízené nadřízeným státním orgánům, to znamená zejména ministerstvům. Takže v té přenesené působnosti neboli v rámci nepřímé státní správy vláda a ministerstva mohou obcím ukládat cestou interních aktů, vláda usneseními, ministerstva směrnicemi, interní povinnosti, zejména v tom směru, jak mají vykládat právní předpisy, jak mají interpretovat daňové zákony, poplatkové zákony, živnostenský zákon, stavební zákon, zákon o matrikách a tak dále a tak dále. Čili tam je tvrdá hierarchie, jo? Tam obce nejsou samostatní a musí dělat to, co jim přikážou nadřízené orgány. To znamená, v tom systému toho dozoru nad přenesenou působností orgány státu kontrolují nejenom dodržování práva, ale i dodržování těch interních aktů. Čili posuzují ty akty v oblasti přenesené působnosti i teda z hlediska dodržování těch interních aktů. Pokud jde o to, kdo je tím dozorčím orgánem, tak tady je ta úprava složitější a nejvíc studenty mate u zkoušek a já se ve své podstatě nedivím. Jo. Dozor nad obcemi při výkonu přenesené působnosti vykonává krajský úřad, co by nadřízený orgán. A tohle je, prosím vás, je jeden z největších problémů té koncepce, protože vemte si, je to přenesená působnost, čili státní správa, kterou stát delegoval na někoho jiného, čili na obce, a zároveň delegoval na krajský úřady i ten dozor. To znamená, on už si to ani nekontroluje. Jo? Podle toho to taky leckdy tak vypadá. Jo? Nicméně, prostě tím orgánem dozoru nad přenesenou působností obcí je krajský úřad a tím orgánem dozoru nad přenesenou působností krajů, což je nejčastěji nad činností krajských úřadů, je věcně příslušný ústřední správní úřad. Tam to hold záleží na tom rezortu. Jo.
Čili když je to stavební věc, je to ministerstvo pro místní rozvoj, když je to živnostenská věc, je to ministerstvo průmyslu a obchodu. Jo? No a teď, kdybychom šli teda na ten dozor nad přenesenou působností obcí, tak tam je to zase rozštěpeno podle toho, jestli jde o dozor nad vydáváním nařízení anebo nad vydáváním těch ostatních aktů. U těch nařízení, prosím vás, tam je to velmi podobné jako u těch vyhlášek. To znamená, tam krajský úřad, respektive ředitel krajského úřadu, vyzve, sistuje a podává návrh ústavnímu soudu. Jo. U těch jiných aktů, usnesení, rozhodnutí v opatření, tam je speciální úprava a tam krajský úřad rovnou ruší. Jo, čili tam má pravomoc ten akt rovnou zrušit. A zase bacha na to, tenhle ten systém dozoru nad výkonem přenesené působnosti se nevztahuje na rozhodnutí a jiné úkony, které vydá obec podle správního řádu, zejména ve správním řízení. Čili tam se postupuje, tam se ty nezákonné rozhodnutí nebo jiné akty orgánů obce ruší v přezkumném řízení nejčastěji. Jo? A jsme ve správním řádu. Jo? No a máme poslední škatulku a to je dozor nad přenesenou působností krajů, kde je to zase obdobný jako přes kopírák, akorát tím dozorčím orgánem je tady to věcně příslušné ministerstvo. Takže pokud jde o dozor nad zákonností nařízení krajů, tak zase výzva věcně příslušného ministerstva nebo jiného ústředního správního úřadu, sistace a návrh k ústavnímu soudu. V případě těch jiných aktů zpravidla individuálních, toto věcně příslušné ministerstvo nebo jiný ústřední správní úřad ruší. Jo? A má pravomoc ten akt zrušit. A zase tenhle ten systém se nevztahuje na rozhodnutí a jiné úkony, které kraj nebo orgán kraje vydal podle správního řádu. Tam zase ty akty se ruší pro rozpor se zákonem, zejména v přezkumném řízení. Jo. Čili takhle si to, prosím vás, rozškatulkujte. Obce, kraje, samostatná přenesená působnost a potom právní předpisy a jiné akty. Ale je to složitý, je to velmi složitý. Já bych vám doporučil zaměřit se primárně u té zkoušky nebo i u té přípravy na tu samostatnou působnost, což je důležitější. Jo? Těch aktů v přenesené působnosti, které by nebyly vydávány podle správního řádu, těch je málo. Jo? Čili zaměřte se primárně na tu přenesenou působnost. Promiňte, už kecám samostatnou působnost. Tak to skončíme dneska, jo? Tak jo, tak se mějte hezky a budu se těšit příště.